Tak u mě jasný, proč jsem se rozhodl pro podnikání na Amazonu. Po 10 letech v podnikání už prostě poznáte skvělou příležitost. No a tohle je prostě jedna z nich. Je to šance, která se vám nabídne jednou za 10 let. U mě prostě doslova. Řeknu jenom 3 důvody. Podnikáte tady na největším tržišti na světě, na americkém trhu, a to je prostě úplně jiná liga, než mít třeba e-shop tady v Česku. Všechno je prostě úplně někde jinde. Je to asi jako rozdíl mezi českou fotbalovou ligou a Premier League. Je to prostě stejný sport, ale čísla, vůbec všechno kolem je úplně někde jinde. No za druhý jsem dostal do ruky tak podrobný business plán, že bych musel být úplně idiot, abych tady tohle nedokázal zprovoznit. Nikdy v životě jsem tak neměl v ruce tak podrobný návod toho, co mám prostě dělat. Je to jako mít podrobnou mapu, která vede ke zlatému pokladu, a tady prostě jenom jdete podle toho. Za třetí, tady vyděláváte hotové peníze. Když to srovnám s mým podnikáním v oblečení, tak tady pořád do něčeho investujete. Do skladu, do webu a tak dále. Tady už prostě všechno máte. Máte biznis, který byste normálně budovali desítky let. Třeba si představte, že máte do několika minut k dispozici tu nejmodernější továrnu, která jenom čeká na to, co jim zadáte do výroby. Představte si, že máte pod palcem největší internetový obchod na světě, Amazon, nebo distribuční centrum, který je schopný doručovat zboží třeba pomocí dronu. To není žádný science fiction, tohle je prostě to, když se řekne, že máte podnikat chytře. Možná to teď mnoho lidí překvapí, ale ono to vlastně vůbec není o Amazonu. Pokud to pochopíte správně, tak tady budujete vlastní značku, máte vlastní produkt a ten Amazon jenom využijete jako obrovskou páku, která vystřelí to vaše podnikání nahoru. Pak můžete tu značku prodávat kdekoliv jinde nebo ji prostě prodat jako takovou. A upřímně, když jsou prodeje samotného produktu už tak velmi zajímavý, tak to není nic proti tomu, když pak jednoho dne tu firmu prostě celou prodáte. To je den, kdy jste prostě dosáhli finanční svobody. Můžete si pak dělat cokoliv a víte, že máte tolik peněz, že nikdy do konce svého života nemůžete utratit. A to je třeba cíl, za kterým si já jdu.